super dárky. Vyber si jak hroší, fakt vychytaný boby. A rozjeď to z kopce, nezahoč do vody. Další dárku je tu polštář, můžeš na něm skákat, nebo se nech medvědem ke stavbě iglu zlákat. Tak hurá na planetu, víš jak se sem dostat. Kromě spousty dárků tě tu čeká zlatý poklad.